Kino nebo divadlo? Kino. Komedie nebo horor? Komedie. Plavání, běh nebo kolo? Taková Sofína volba, ale dnes už spíš běh. Co se ti na práci konzultanta v Melcer líbí? Nejvíc se mi líbí to, jak je ta pozice různorodá. Člověk zde najde prvky z back officeu i z front officeu. Mám týdny, kdy celé hodiny pracuji pro zákazníky na jejich programových úpravách a do vývoji systému, takže s nimi nepřijdu moc do kontaktu. Naproti tomu jsou zase týdny, kdy celé dny jsem na telefonu, případně jezdím osobně k zákazníkům na nějaké konzultace, případně na nějaké řešení problémů. Takže různorodost jednoznačně. Vím, že máš rád výzvy. Co je pro tebe ta největší výzva? Pro mě jako sportovce je určitě největší výzva zdolání závodu Ironman a ideálně do 12 hodin. To pro mě znamená hodně.